Dobrý den, v tomto videu se zaměříme na souvislost gradientu a toku, například gradientu teploty a toku tepla. Ukážeme si některé záludnosti, na které narazíme, pokud budeme studovat materiál, mající v různých směrech různé vlastnosti. Nejběžnějším představitelem takového materiálu je ten nejhezčí a nejdostupnější, totiž dřevo. Matematický popis je univerzální, stejně funguje spát koncentrace a difuzní tok spád vlhkosti a pohyb vody ve dřevě, nebo spád hydraulické hladiny a pohyb podzemní vody. Budeme studovat dvourozměrný materiál s určitým rozložením teploty. Termosnímek by mohl vypadat jako na obrazovce. Každé teplotě je přiřazena nějaká barva. Toto rozložení teploty definuje podnět, na který příroda reaguje a snaží se vyrovnat teploty tokem tepla. Výsledný tok tepla je souhra tohoto podnětu s materiálovými vlastnostmi. Nejprve proskoumejme tento podnět. Na obrazovce je příliš mnoho informací, to není vždy ideální. Zkusíme si vytáhnout jenom některé křivky, podél nichž je teplota konstantní. Jedná se o vrstevnice, nebo v kontextu teploty lépe o izotermy. Pomocí těchto izoterm můžeme identifikovat gradient teploty. To je vektor udávající směr a intenzitu růstu teploty. Bílé šipky znázorňující gradient jsou kolmé k izotermám a jsou delší tam, kde jsou izotermy na husto. Pro potřeby toku nepotřebujeme sledovat růst teploty, ale pokles. Vynásobíme tedy gradient minus jedničkou na záporně vzatý gradient. Ten ukazuje směr poklesu. Obrázek ještě není moc přehledný. Pro vylepšení můžeme všechny šipky zkrátit na stejnou délku a informaci o délce zakódovat do barvy šipek. Ve skutečnosti je na obrazovce termostnímek definovaný kvadratickou funkcí, kde záporně vzatý gradient snadno spočítáme. Ten nezávisí na x, tedy všechny šipky v jedné vodorovné řadě vypadají stejně. První komponenta je konstantní a druhá roste z y. Tedy čím výšej jsme na obrazovce, tím více se záporně vzatý gradient přiklání ke svislému směru. Všechny šipky jsou teď kolmé na izotermy a směrují do míst s menší teplotou. Takto ve směru šipek by se dalo do pohybu teplo v materiálech, které mají ve všech směrech stejné vlastnosti, například v kovech. Stejně velký gradient vyvolá stejně velký tok a ten je vždy ve směru poklesu. V případě dřeva jsou v různých směrech různé vlastnosti a gradient podélným směrem vyvolá větší tok než stejně velký gradient směrem napříč. Navíc pokud gradient není v anatomickém směru dřeva, tak se směr poklesu teploty a směr toku nezhodují. Záporně vzatý gradient přepočítáváme na tok pomocí maticového násobení a příslušná matice může vypadat například tak jako na plátně. Zde máme symetrickou matici mající dvě různé vlastní hodnoty. Těm náleží dva na sebe kolmé vlastní směry. Jedna vlastní hodnota je třikrát větší, ta dominuje a strhává to, kdo svého vlastního směru. To by odpovídalo podélnému směru ve dřevě. Po výpočtu vlastních vektorů a umístění dřeva podle výsledku by situace mohla vypadat tak, jako je na obrazovce. Abychom moc nerušili grafiku, zobrazíme si z celé roviny jenom malý kousíček dřeva u kraje. Vektory mířící v podélném směru dřeva jsou vlastními vektory matice D. Ty si dáme do rámečku. Nyní pro všechny vektory vypočteme maticový součin s maticí D a tím najdeme tok. Původní vektory, záporně vzatý gradient, necháme jako duchy jenom zašedlou poloprůhlednou barvou a tok bude označený barvnými šipkami. Vektory mířící v podalném směru dřeva, tedy ve směru vlastního vektoru, po násobení s maticí D nemění směr, protože to jsou vlastní vektory. V tomto případě teploteče kolmo na izotermy a směr toku splývá se směrem spádu teploty. Pojďme se podívat jinam, třeba dolů. Tady nejsme ve vlastním směru a proto. Šedá šipka se s pádem teploty způsobila tok mířící malinko odlišným směrem. Barevná šipka se přiklonila k podélnému směru dřeva. Analogická situace nastane, pokud se podíváme nahoru. Opět spád teploty není ve vlastním směru dřeva a proto je výsledný tok daný barevnou šipkou jakýmsi kompromisem mezi spádem teploty a vlastním směrem dřeva. Tento kompromis je popsán maticovým násobením spádu teploty z maticí D. Takto umíme díky maticím a znalosti gradientu teploty počítat tok tepla. Postup je plně přenositelný na jakoukoliv skalární stavovou veličinu, jako je například koncentrace látky, obsah vody ve dřevě nebo hladina podzemní vody v krajině.